Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu dnešního, řekněme, výjimečného pořadu, protože normálně v tento čas studio Berlín nevysílá, ale jsem moc rád, že dneska vysílat můžu, protože mám dneska moc zajímavého hosta. Po dlouhé době hosta ze Slovenska, Martina. Martine, ahoj, vítej ve vysílání, moc tě zdravím. Pozdravujem všetkých priaznivcov nášho vysílání a zdravím aj teba, Zdenku. Skvělý, děkuji. Já jenom na úvod řeknu, jak bude probíhat dnešní vysílání. Dnešní vysílání je tedy dvouhodinové, tak jak jste zvyklí, v první hodině se budu bavit já s hostem na velice důležitá zajímavá témata. Vy můžete posílat SMSky na náš studiový telefon 608 065 958. Po deváté hodině si dáme potom krátkou přestávku a po přestávce pak můžete na studiový telefon i volat. Tak, Martine, my se dneska budeme věnovat hlavně situaci na Slovensku, protože to, co tam se děje, tak to už je do nebe volající. Začneme migrací, protože ta migrace se nám tady nejenom asi na Slovensku, ale v celé Evropě pěkně rozjela. Určitě neušlo pozornosti mnoha lidem teďkon ta příšerná videa, co lítají po sociálních sítích, hlavně po X-ku, bývalém Twitteru. Jsou to záběry z Lampeduzy, kam během dvou dnů připlulo na 180 člunů se zhruba 7000 Afričanama. Ti obyvatelé, kterých je toho ostrova 6000 stálých obyvatel, tak jsou v totálním šoku, protože to je prostě šílený nával a označují to za apokalyptickou situaci. Není to jenom Lampedusa, Němci teďkon zveřejnili statistiky, ze kterých jasně a jednoznačně vyplývá, že migrace do Německa se zvýšila oproti loňskému roku o 77% a je na stejné úrovni jako na přelomu roku 2015 a 2016, s tím, že bylo podáno do tohoto měsíce v Německu jenom přes 250 tisíc žádostí o azyl. Martine, jak to vypadá teda s tou migrací na tom Slovensku? No, je to téma, která je momentálně velmi horúca, dokonce žijeme predvolebným časom, za dva týždne sú tu voľby parlamentné a niektoré strany si osvojili túto tému migračnú, ale ja prídem k takej akože realite, k úplnej realite. Tým, že ja bývam v Rajke, to je hraničná dedinka hneď vedľa Bratislavy medzi Maďarskom a Slovenskom a túto cestu niekedy meriam aj dvakrát za deň, tak ja sa vrátim v čase niekedy 2-3 mesiace dozadu a ja keďže idem len dvakrát za deň, tak ja vidím len ten moment, kedy ja idem, hej? Uh-huh. A už 2 mesiace dozadu sa tu potulovali cez zelenú hranicu také skupinky, tlupy týchto, nazvime ich, nelegálnych migrantov. No a pomaly to stúpalo. Najskôr boli počty, že 5-15, potom už to boli skupinky dokonca, že 50 nelegálnych migrantov, všetci rovno na Slovensku. Čiže uh-huh. Prekračovali tú zelenú hranicu medzi Maďarskom a Slovenskom. Tejto téme sa začali venovať takí dvaja veľmi šikovní aktivisti v marci, pozor, musíme ísť naspäť v čase, Timea Etejkac a Dušan Spriš, a začali upozorňovať a vlastne aj na internete šíriť tieto videá. Oni sa nachádzajú tam Komárno, Južné Slovensko a oni chodili fotiť prechod cez mosty. Hej, proste aj v Komárne si veselo, cupitalo cez most, aj 50 migrantov, oni si ich nafotili.
stále hlásili, že čo sa deje, čo sa deje. My sme to videli tu v Rajke, aj, lebo tu presne to isté. Dokonca mám informácie, že na v Rusovskej, Rusovce sú najbližšia dedina, hej, slovenská, tak tam policajná stanica denne rieši 50 migrantov. Keď si to dáte do počtu, hej, tak to môže byť aj 1500 za mesiac. Hej. No ale bolo ticho, upozorňovalo sa opäť nikto nič. Predstavte si, že nikto to neriešil. Proste vôbec, ako slepý, hluchý, vôbec. A zrazu, 2 týždne pred voľbami, 3 týždne pred voľbami, zrazu humbuk a všetci začali riešiť migráciu. Ja ako veľmi na náhody neverím, hej, že prečo práve teraz, prečo sa to neriešilo predtým, v marci, prečo sa to neriešilo 2 mesiace po voľbách a prečo sa to rieši teraz. Hej. A najskôr bola predvolebná téma, to bola veľmi silná téma, tu na boli k tomu tlačovky a každý to tu riešil, boli úrokové sadzby hypoték. To bola taká ako prvá téma, lebo končia limity týchto úrokových sadzieb a zrazu tie nové úrokové sadzby, ktoré majú prísť, majú byť 2-krát vyššie. Hej. Čiže niekto, kto platil hypotéku, ja viem, 400 eur, už bude platiť 700. A táto téma ako keby úplne stichla a prekrývajú teraz téma migrácie. A ano. Táto téma je na stole a stávajú sa už také tragikomické situácie, ako sa stala napríklad včera. To normálne všetkým poslucháčom odporúčam si vygoogliť video zo včera, kedy sa pobil Kaliňák s Matovičom. Normálne lietali peste, kopance. Jenom Martine, připomeň našim posluchačům, protože ne všichni znají ty politiky slovenský, kdo je kdo. Já to krásně rozoberiem, neboj se, já to Děkuju. Krásně rozoberiem. Pobil se Matovič, čo je bývalý premiér Slovenskej republiky a bývalý minister financí Slovenskej republiky s Kaliňákom, čo je dvojnásobný minister vnútra Slovenskej republiky. To je neuvěřitelný. To ja už... Proste to je tragikomédia, to už nie je ani smiešné, áno. Ale rieši sa to video, ktoré proste videlo, len včera malo, myslím, 1 milión videní. Ráno sa to stalo, na obed to malo 1 milión videní. Ale to video je presným obrazom slovenskej politiky. Áno, keď takíto ľudia sa už znižujú k takej situácii, že sa kopu bijú, škrtia, neviem čo všetko, nadávajú si tam. Naozaj to video si treba pozrieť, ja osobne som ho videl 10 krát. To proste musíte vidieť. To je akože zázrak. Ale podotýkam, že vlastne to video bolo kvôli migrácii. My sme stále v téme. Hej? Lebo máme tu takú zaujímavú situáciu, že Slovenská republika vydáva týmto nelegálnym migrantom akýsi papier. Hej. Je to A4, je tam nejaké okrúhle razítko a tento papier slúži na kvázi 30-dňový pobyt tohto nelegálneho migranta na území Slovenskej republiky. Aha. A je tu dilema, že či ten papier je správny, či nie je správny. Už tu padlo, že ten papier kedysi vymyslel Kaliňák, ešte za vlády Smeru, ja neviem, 3 roky dozadu. A je tu vlastne dilema, že na čo my vydávame vôbec takýto papier. Uh-huh. Hej, čiže tu bude veľký problém, lebo keď sa budú vydávať nejaké takéto, môže to byť akoby kvázi legalizačný papier, veď my nevieme tie následky, čo sa bude diať, hej, samozrejme. Uh-huh. A teraz si predstavte, že všetci títo nelegálni migranti nemajú žiadne doklady, všetci sa volajú Ahmed, všetci sú zo Sýrie a všetci sa narodili 1.1. Uh-huh. No a aj tá bitka vlastne, čo včera prebehla, tak tá sa
vlastne tá bitka bola na tlačovej konferencii Smeru. Hej, Smer je strana politická, dlhoročná. Je to tá Ficova, promiň, je to tá Ficova strana? Áno, áno. Tam bol aj Fico, tam bol prítomný. Fico stal za tým pultom a mali tlačovú konferenciu k migrácii. A na túto tlačovú konferenciu prišiel Matovič na takom veľkom offroade. Na kufri toho offroadu mal asi 4 amplióny a začal vlastne do mikrofónu kvázi rušiť tú tlačovú konferenciu a kričať, že vlastne Fico môže za túto migračnú krízu. No, to je tu cirkus Umberto, hej, to proste, to asi sme jediní, to neviete si predstaviť, čo to je vlastne akože odraz aj volieb, aj spoločnosti, aj možností, hej. Teraz si predstavte, že títo ľudia kandidujú všetci za poslancov Národnej rady a za 2 týždne ich máme voliť. No a vrátim sa teda k tej migrácii. Ja mám jednu vážnu obavu, hej, že pokiaľ si to títo migranti, oni všetci majú mobily, všetci majú SIM karty, proste zavolajú, oni si to normálne organizovane zavolajú, že choďte na Slovensko, tam dávajú nejaký papier, no tak sa tu zbláznime. Malá krajina, 5 miliónov ľudí a vidíte, čo sa deje. A ja si osobne myslím, že oni tí migranti, akože my nie sme ich cieľová stanica, ja som akože pragmatický, že snáď akože ja si myslím, že oni sa ťahajú nejaké Anglicko, Švédsko, Nemecko, hej. Hlavne Nemecko, áno. Tam sa chcú prísať na nejaký ten, ja neviem, sociálny systém, alebo možno, že si tam chcú nájsť prácu, ale... Ja sa k tomu dostanu. No, ale teraz si predstavme, že sa pohne táto migračná vlna, pôjde to cez Slovensko a Nemci zavrú hranice. A viete, kde zostane tá hlavná časť? No, Čechy a Slovensko. Já ti do toho teďko, Martine, vstoupím, je to přesně tak, jak ty říkáš, protože já tu situaci týkající se migrace vůbec v rámci celé Evropské unie osvětlím, protože hlavní, kdo v tom má prsty, tak je Brusel. Evropská migrační a azylová politika se momentálně řídí podle platných předpisů s názvem Dublin 3. A ty říkají, že stát, první stát, do kterého ten žadatel o azyl vstoupí, tak je povinen s ním provést to azylové řízení a v podstatě se o něj postarat. Německo teď momentálně udělalo to, a je to taky zajímavý právě z toho politického hlediska, opět, jak jsi mluvil ty v té souvislosti s tou politickou situací na Slovensku, tak v Itálii mají premiérku Meloni. A Meloniová je v Bruselu, řekněme, ne zrovna dvakrát oblíbená. A je to obrovská náhoda, to myslím ironicky, že právě teď, když Meloniová, v podstatě je to tak 2-3 dny dozadu, řekla, že nebude zpátky od Německa přijímat ty migranty, kteří z Itálie vlastně přešli do Německa a teprve až tam zažádali o azyl, tak najednou se Meloniovi na Lampeduze objeví za 2 dny 7 000 až 8 000 Afričanů. A tohleto je samozřejmě někým řízený. To je prostě bez diskuze. Jo? S tím, že tady byly snahy i o ty reformy těch dublinských dohod a tak dále, to neprošlo, protože ty byly ještě horší než ty předchozí. Každopádně máš naprostou pravdu v tom, že ne, že až se pohne ta velká migrační vlna. Ta velká migrační vlna už se hýbe, ta už je v pohybu. A tady hrozí právě to obrovské riziko, protože Němci nemají absolutně žádné kapacity. Už nemají. Oni mají peníze, protože samozřejmě
Němci víme, jak tu ekonomiku vedou, ale oni nemají ty kapacity na ubytování. V Německu je tak drastický nedostatek bydlení, že už před půl rokem, nebo více jak před půl rokem, tak Německo vyhlásilo bytový nouzový stav. To znamená, že oni už nemůžou přijímat další migranty. Prostě nemají je kam dát. A přesně, Martine, jak ty říkáš, tak v momentě, kdy ta migrační obrovská vlna, kterou je teďkon postižená opět Itálie zejména, ale vidíme to i u nás, vidíme to i na tom Slovensku, tak Němci udělají úplně to samé, co udělali s tou Itálií. Oni řeknou, vy jste tady povinní řídit se Dublinem trojkou, takže u vás vstoupili jako první, nebo přišli k nám sem z vaší země, takže my vám je tady vracíme a postarejte se o ně. A takhle to přesně bude. A já jenom doplním, že nejenom ta vaše vláda nevláda na Slovensku, ale ten Fialův pětislepenec a hlavně ministr Rakušan, ministr vnitra český, když podepsal tu šílenou migrační dohodu, ten migrační pakt, tak on se tam i vlastně tímto přímo zavázal. Takže já nevím, jestli na Slovensku jste taky ten migrační pakt Evropské unie podepsali, ale já předpokládám, že asi ano. Já bych som do toho vstupil. Určitě, určitě. U nás je taká situácia, že vlastně za dva týždne máme tie predčasné voľby, ktoré ale títo pseudodemokrati ponaťahovali. Oni mali byť už v júni, ale oni si to proste tak nejak určili, to je zase svetový unikát, že nám, ja neviem, v novembri padla vláda a voľby najbližšie sú až v septembri, hej? To je proste nonsens. Tie voľby majú byť do dvoch, do troch mesiacov, aby nebolo bez vlády, hej? Tak oni si to nejak tak odhlasovali, že teraz budú v septembri. Tým, že padla vláda, tak máme tu vymenovanú prezidentskú vládu. To sú nejakí progresívci. Ja sa celkom ako zaujímam o politiku, ale okrem Ódora, to je premiér, v podstate neviem ani jedno meno nejakého ministra. My tu máme takú vládu neviditeľnú, o ktorej nikto nevie, ktorú nikto nepozná a ktorá robí to, čo my nikto nevieme, čo ona robí. Jo. Hej. Ako so šťastím, že teraz by mali snáď, dúfam tajne, že prebehnú tieto predčasné voľby v septembri. Lebo pokiaľ nie, ja fakt netuším, aký scenár je pripravený, ale či sa podpísal alebo nepodpísal pakt, my ani nevieme, lebo táto vláda koná, až by som povedal, že inkognito. Viete si predstaviť, že my tu fungujeme s vládou, ktorá nemá žiadny mandát. Nemá. Nikto ju nevolil, prišla od nikiaľ, zvolila si ich tá Čaputová a oni vládnu, hej, ale vládnu, čo my vieme? Či podpísali, nepodpísali pakt, čo? Chápete? To je, tu je takzvané bezvládie, alebo veľmi netransparentné vládnutie, tak by som to nazval. Veľmi netransparentné. Proste my ľudia nevedia. Hej. Takže keď ty mi dáš otázku, že či to Slováci podpísali, no neviem. Takže neviem. Hej. Ale jedno viem určite, že do očí bijúce, chcem poukázať na vec, ktorá je akože do očí bijúca. Keď bol COVID, tak Slovensko zavrelo hranice, mali na to prostriedky, aj materiálne, aj personálne, a nepúšťali slovenských občanov na územie Slovenska, pokiaľ nemali COVID pas. Jo. Ale vedeli to zmanéžovať, management fantastický, proste Slováci sa na Slovensko bez nejakého COVID pasu nedostali. A teraz sem idú nejakí cudzí ľudia, o ktorých nič nevieme, môžu to byť kľudne teroristi, a my ich nekontrolujeme. Čiže slovenských občanov sme kontrolovali, proste veľmi prísne, dokonca na Slovensku bola aj situácia, že slovenských občanov zatvárali do karantény, znamená karanténne centra. Hej. Aha.
A týchto nič. Oni si chodia zelená hranica, veselo, 50 kusov, 70, 30, sedia po parkoch, sú v Komárne, v Nových Zámkoch, v Banskej Bystrici. Ale je tu vec, ktorá je veľmi taká osobná. Kým sa o tom len rozpráva, hej, dajme tomu, že ja som tu niekde v Bratislave a v televíznych novinách, že v Komárne, v parku sedia migranti, no tak stále ešte si poviem, že no je to zlé, ale sú v Komárne, hej? Hmm. Ale ja som včera večer išiel cez Vajnory o 11. Zaparkoval som s autom a v noci o 11. vo Vajnoroch v Bratislave išla okolo mňa tlupa asi 60 týchto nelegálov. Hmm. Čiže v Bratislave. V noci si to šinuli. A podotýkam sami mladí muži. Hmm. Hmm. A to hovorím, čo som videl na moje vlastné oči. To není, že som to videl v televízii alebo na nejakom klipe na Facebooku. To som proste ja včera večer videl vo Vajnoroch v Bratislave o 11. v noci. Hmm. Ano, v České republice to není o moc lepší. Třeba taková Olomouc, Plzeň a další velký města, tak pohyby těchto z těch, jak jim říkají v Německu, osob jižanského typu, já to říkám teda teďkon. Zase na Slovensku opět... jim hovorí, že neviditelný. Jo, neviditelný. Že nikdo nevidí, oni jsou. Aha. Ale nikdo ich nevidí, tak sú neviditeľní. Jo. A německý policajti jim začali říkat nafry a to se jim, to se vládě moc nelíbilo, tak za to dostali policajti před pár lety strašně po prstech, protože si to psali po těch SMS-kách, tuhletu zkratku, takže nafry. A já to od té doby rád používám, právě protože vím, jak ty policajti a všichni, vlastně kdo byli v té, řekněme, v těchto těch složkách, tak jak to strašně odnesli v tom roce 15-16. Pak mě teda překvapilo, že na to, že to takhle odnesli, tak právě jak jsi zmiňoval ten covid, tak při tom covidu šli proti, i proti lidem jako demonstrantům v Německu a tak dále. Takže to prostě, tyhle nafry jsou vidět čím dál tím víc i u nás. A se mnou mluvila jedna paní, nebudu říkat kde, ale bylo to v České republice, a ona mi říká, já bych v životě nevolila SPD, jo? To jako Okamurovu SPD, v životě bych je nevolila. Ale víte, já teďkon zjišťuju, kolik těch Arabů se nám do té České republiky vlastně k nám přichází a ona k ním má z určitýho důvodu jako blízko, ale to není podstatný. A ona mi říká, víte, já vím třeba o jednom, který má manželku ve Velké Británii, normálně je tam s ní jako úředně, že jo, sezdanej a všechno, a on přišel sem a chce tady podávat žádost o azyl. A ty úřady, oni vůbec nevědí, že on tu manželku v té Velké Británii má. Ona ani ta jeho manželka totiž neví, že on šel do České republiky a žádá tu o azyl. Takže tady ta migrace, to není jenom migrace zvnějšku, ale tady začínají být silný přesuny té migrace vnitřní těchto těch lidí. A je zajímavý, a je to zajímavá otázka, proč tomu tak je, že teďkon, třeba právě z té Velké Británie, když jsem ji zmínil, takže ty lidi najednou chtějí do České republiky, nebo například na Slovensko. Jo? A já si myslím, že to je daný tím, že oni, ta naše vláda, aspoň pokud se můžu bavit o České republice, tak právě uvolnila ty azylové pravidla a ty migrační tak, že pro ně je to prostě velká, zejména ekonomická příležitost. A jenom ještě doplním jednu věc, jak jsem jmenoval ty čísla, těch 77% zvýšení ty migrace jenom do Německa, tak tady je důležitá jedna věc, prosím vás.
to jsou procenta, která nezahrnují Ukrajince, ty takzvané uprchlíky z Ukrajiny. To jsou procenta, která zahrnují pouze ty migranty z toho, z té Afriky a z tohohle, z těch zemí toho třetího světa. Jo, takže to jenom pro dovysvětlení. Jinak prosím vás, někdo se nám sem snaží dovolat, já se omlouvám posluchačovi nebo posluchačce, my budeme telefonáty přijímat až po 9. hodině. Teďkon nám tu chodí jenom SMSky. Martine, mám na tebe další dotaz, protože to Slovensko je hrozně zajímavý. Progresivné Slovensko, Madame Čaputová a jenom jestli by si mohl třeba připomenout, co ta Čaputová provedla protiústavně. Vy máte totiž na rozdíl od České republiky uzákoněný na Slovensku referendum. Já si jenom tak matně vybavuju, že tam dvakrát proběhly nějaký velký referenda a ona to schodila pod stůl. Ona tyto referenda zmarila. V podstatě urobila taký úskok, že ty referendové otázky sa jej akoby nezdali. Povedala, že referendové otázky ona si nemyslí, že sú úplne správne a podala ich na ústavný súd. Uh-huh. A vlastne všetky tie nejaké termíny tam vypršali a proste referendum ako najvyšší spôsob fungovania demokracie úplne akože zabila. Uh-huh. Ale to ešte je málo, lebo Čaputová, ja musím len takto ju volať, hej, inak ju neviem volať. Ona je vlastne predstaviteľkou Progresívneho Slovenska. Progresívne Slovensko je strana, ktorá sa v minulých voľbách nedostala do parlamentu, chýbali jej asi 0,4%. Uh-huh. No a táto strana momentálne má v preferenciách predvolebných, čo je za 2 týždne, strašne vysoké percentá. Aha. Hej. Je to nejaký fenomén, nerozumiem mu, myslím si niečo o tom svoje, ale merajú im aj 16%. Čiže strana, ktorá nemá program a strana, ktorá robí jedno fopa za druhým, ale akože skutočné fopa jedno za druhým, o tom ich aj porozprávam, aby posluchači si vedeli predstaviť, čo sa tu deje. Určite. Tak tejto strane stále merajú vysoké percentá. Môže to byť z veľa dôvodov. Hej. Jeden dôvod, že fakt tie percentá majú, čo si nemyslím. Druhý dôvod, že médiá, ktoré sú im spriaznené, im tieto percentá podsúvajú. Hej. A samozrejme, výsledok uvidíme za 2 týždne. Hej. Ale ja vám poviem len také pikošky z ich programu. Hej. Napríklad, keď chcete predať svoj byt, najskôr ho musíte ponúknuť štátu. Cože? Cože? Áno. To proste... Ale tam je toho tak veľa, že to by sme tu boli do zajtra, alebo by sme si museli akože celú reláciu dať iba na tému Progresívne Slovensko. Hej, lebo to je krok do priepasti. No, ale klidne o tom trošku jako podebatuj, protože... Dobre, tak len ako, aby mali ľudia predstavu, malinkú predstavu. Progresívne Slovensko má najväčšieho odborníka na dopravu v Bratislave. Hej, čiže predstavme si odborníka, úplne špecialistu na dopravu v Bratislave. A povie, že Šancová ulica je úplne špecifická tým, že tam jazdí električka. Pre poslucháčov chcem len akože podotknúť, na Šancovej nikdy električka nejazdí. A to je ich odborník na úplne, že top špecialista na bratislavskú dopravu. Keď už sme pri tej doprave, tak teraz vám poviem to akože Kocúrkovo. Na nábreží je štvorprúdová cesta. Je to hlavná tepná,
kadiaľ jazdí, ja neviem, niekoľko tisíc aut denne. Je to úplne centrum Bratislavy vedľa Dunaja, proste akože strašná tepna, tepna, dopravná tepna. Progresívny valo, to je akože primátor Bratislavy alebo starosta Bratislavy, z tých štyroch pruhov, ktoré tam sú, tá tepna, dva zrušil, namaloval ich na červeno a jazdia tam cyklisti. Prirovnám to, ako keby ste na magistrále pred hlavným nádražím zrušili tri pruhy, hej? To je to isté. Mm-hmm. Tak piráti u nás sú tohodle z toho schopní, že? Na tom cyklochodníku, ktorý má šírku 3 metre, osobne som sa tam bol pozrieť, ide jeden cyklista za 5 minút. Mm. Hej? Čiže títo progresívci, oni čoho sa chytia, to pokazia. Mm-hmm. Program žiadny, keď prečítate ich nejaký akože perspektíva, volebný program, to tam same hovadiny. No a aj napriek týmto prešlapom, viete si predstaviť, že tisíce šoférov dennodenne sedia v zápchách v Bratislave z dôvodu zlého rozhodnutia vytvorenia cyklochodníka. No tí ľudia sú naštvaní. Hej. Fakt sú ľudia na nich naštvaní. Ale aj napriek tomu predvolebné percentá majú vysoké. Takže niečo tam nehraje. Ja som taký akože pragmatik a nevidím v tom nejakú racionálny vysvetlenie racionálne. Hej. Takže uvidíme, no. Dva týždne nás delia, uvidíme, ako to dopadne. Voľby budú veľmi, veľmi také špecifické, lebo aby som posluchačom trošku to priblížil, tak sa tu vytvorili v podstate len dve volebné možnosti. Mm-hmm. Jedna volebná možnosť je Fico a priaznené strany. Druhá možnosť sú takí demokrati, ale ja to strašne nerad volám demokrati, lebo oni nie sú demokrati. A sú to také straničky všetky, čo majú tak po 5%. Hej, 5. A potom sa chcú akože polepiť. Niečo ako tá vaša pietikoalice. Áno. A potom je tu progresívne Slovensko, ktorému merajú tých 16%. Hej. Hmm. Na tých všetci nadávajú, ale ja sa tak trošku bojím, že po voľbách zrazu môžu vzniknúť kadejaké podivuhodné spojenia. Hmm. Hej. Takže tieto voľby sú veľký otáznik, jeden obrovský otáznik a hovorím, no buď tam ideme smer Fico, to je krok späť, lebo Fico tu už bol, alebo ideme krok vedľa, to je progresívci, tak to je podľa mňa priepasť a tretiu možnosť nemáme. Hmm. Martine, tady v České republice ve vztahu teda k těm slovenským politickým stranám, tak docela dost lidí si všímá ty politické strany, a teď mě oprav, jestli to řeknu správně, která vznikla z odtržené části Ludové Slovensko, nebo jak se to jmenovalo? Ludová strana, to byli Kotlebovci. Ano. To byli Kotlebovci. Hmm. A oni vlastne sa odtrhli od Kotlebu a vytvorili si republiku. Tak, to je ono. Strana republika. Strane republika merajú celkom takých, ja neviem, 7-8%, niekde dokonca až 10%. Čo je ako dosť. To je skúšne. Len republika má veľmi slabý koaličný potenciál. Proste stále nesú so sebou taký povlak toho SNS. A by som povedal, no, je dosť možné, že by sa s niekým spojili, ale veľmi ťažko. Hej. Veľmi ťažko. Táto strana, republika, je pre mňa taká, že neutrálna, lebo má ako pronárodné, vlastenecké také programy, že fajn. Ale nemyslím si, že má obsahovo dostatok odborníkov. Čiže republika je taký zvláštny žolík.
so slabým koaličným potenciálom. Tak to by som to povedal. A jestli můžeš ještě říct, jak si na tom stojí teďkon ten Ficův smer v těch preferencích? No Fico to robí veľmi dobre. Tak začal by som tým, že on je v politike, ja neviem, 30 rokov. Hmm. Je to chytrý chlap, ale má minulosť. Tá minulosť, poviem, je aj nepekná. Hej? Aj nepekná. Tým, že to robí tak dlho, tak to robiť vie. Hej? Tak on zabral teraz proste v tomto predvolebnom čase naozaj ide robiť tlačovky. Má dobrý marketing, všetko. Ide. A nazvíme to, že dal tým ľuďom nádej. Jemu ukazujú tak 20-21% predvolebné preferencie, ale tam to môže ešte vyskočiť. Ja si myslím, že Fico bude bodovať. No. Len hovorím, není to krok vpred. On už tu bol, on už tu svoju hodinu slávy mal a nemyslím si, že to urobil úplne najlepšie. Ale samozrejme, všetko toto, čo hovorím, sú moje názory. To nie sú nejaké názory všeobecné. Ja to takto vidím. Hej. Ja si myslím, že ten smer voľby vyhrá. Bude veľmi, veľmi, veľmi dôležité, koľko získa percent a aký bude mať koaličný potenciál. Lebo on môže vstúpiť do koalície, predpokladám najskôr, najbližší partner mu je SNS, Slovenská národná strana, ale Slovenská národná strana stále kolíše v číslach zvoliteľnosti. Čiže mala 4,9, 5,2. Na Slovensku musíte mať 5%, aby ste sa dostali do parlamentu. Tak hej? Ako u nás. Dokonca už SNS niekto nameral aj 7%, hej, ale to strašne akože lieta. A tam to je hoba lebo trob, lebo máte 4,9, nie ste v parlamente, máte 5,1 ste v parlamente. Takže SNS je taký, že najbližší koaličný partner Smeru a od toho sa bude aj odvíjať, že či sa dostane SNS do parlamentu a pokiaľ sa dostane, tak s akými percentami. Lebo jo. Môj názor je ten, že pokiaľ vôbec voľby budú, stále ešte neverím, to môže to vyššia moc dopustí, a pokiaľ tie voľby budú a budú s nejakým výsledkom, tak z môjho, vyslovene z môjho pohľadu, najpravdepodobnejšie bude patová situácia 50-50. Jo. Niečo ako v Izraeli. Hej, v Izraeli sú stále voľby, stále je tam 50-50, stále nikto neposkladá vládu, tým pádom musia za pol roka, za 3 mesiace vyhlásiť znovu nejaké, ja neviem, predčasné voľby a tento cirkus pokračuje. A tento cirkus podľa mňa by najviac vládil Čaputovej a Odorovej vláde, lebo pokiaľ by nikto tú vládu neposkladal, tak ty tento Odorová vláda neviditeľná, tá by získavala čas a mohla by si vládnuť ďalej a ďalej. Jasne. Martine, co by sem mohlo stát, že by ty voľby u vás nebyly? Protože ja slyším, že ty seš k tomu takové ešte docela skeptický, k tomu termínu. No, tým, že vlastne každý deň je nová téma, každý deň sa niečo deje, raz sú tu migranti, raz je proste stále sa niečo deje a ten Fico je hrozba, hej, pre tú 3,5-ročnú vládu, ktorú tu teraz máme, hej, ten Matovič, Heger a teraz ten Odor, tak v podstate zase sme v systéme, že volíme menšie zlo. To je proste Slovensko a možno aj Čechy. Neviem prečo, ale ja som možno nejaký naivný alebo utopický, ale ja by som už konečne chcel voliť niekoho, koho názory zdieľam, komu verím a za kým idem, hej? Áno. Ale ja sa každé jedny voľby dostávam do situácie, že hľadám menšie zlo. Takže niekde je chyba. Buď ten systém už je tak skostnateli a tak akože zmanipulovaný, že už nevieme sa dostať do takého nejakého pozitívneho myslenia. Ja by som sa rád tešil na voľby, hurá. Mám tam, ja neviem, teraz to poviem veľmi obrazne, je tam Milan Rastislav Štefánik, je to osobnosť, je to frajer, idem za ním, chcem ho voliť. Hej? Ale v
vyzerá to, že v Čechách a na Slovensku nejak tieto osobnosti nevieme nájsť. Nevedia sa tam dostať, nevieme k ním prísť. Martine, samozřejmě národní politiky, ať je tu v České republice nebo na Slovensku, hodně ovlivňuje i politika z Bruselu, eurounijní. A v Bruselu, i když se to asi ani u vás, u nás rozhodně ne, na rozdíl od Německa, který teda o tom píše docela otevřeně, tak v Bruselu se úplně třesou z toho výsledku těch voleb do Evropského parlamentu. Protože německá politická strana AfD teďkon opravdu den co den má stále vyšší a vyšší preference a je to logický, protože to, co předvádějí zelení se sociálníma demokratama a s tou FDP ve vládě, tak Němci už pochopili, že to je cesta prostě do pekla a že s nima prosperita nebude, spíš naopak. Vy teďkon, jak tam schválili ten zákon o vytápění, který přivede a připraví, ten zákon má potenciál připravit miliony lidí o svoje domovy. To není žádná sranda. Ten zákon je napsaný tak, že lidi si teď můžou ještě, řekněme, i po roce 2024 vybrat druh vytápění, třeba na plyn, nebo na olej, nebo na cokoliv, tak podle teda tak, jak chtějí, ale s tím, že v momentě, kdy se na té komunální úrovni rozhodne o topným plánu, který musí jít prostě podle nějakých těch jejich ekologických nesmyslů, tak oni opět budou muset to topný, celý to vytápění prostě změnit. Je to strašně nákladný. Mimochodem to takzvané ekologické vytápění je strašně drahý, protože většinou jede na elektriku, kterou ještě Němci ke všemu nemají. A takže tady je jasný, že jak Slováci, tak Česká republika budou lifrovat elektřinu ze svých jaderných elektráren taky do Německa. A to 100% za výhodných podmínek. A to opět mluvím ironicky. Každopádně to AfD stoupá a stoupá opravdu hodně. Taky se množí útoky na politiky AfD, o tom jsme se bavili tady včera. Nicméně v Bruselu vědí, že AfD, a to je prosím vás strašně důležitý, má obrovský potenciál, protože má nejvíc těch europoslanců v celém tom Evropském parlamentu. Takže to AfD má potenciál získat většinu europoslanců do Evropského parlamentu. V tom momentě by byl s migrací, Green Dealama a těmadle těma tou politikou EECD, ano, naprostej konec. Proto samozřejmě národní volby do národních parlamentů jsou důležitý, ale já považuji teď momentálně, když vidím ty patové situace, které probíhají jak na Slovensku tím podvodem toho našeho ústavního soudce Rycheckýho, kdy dovolil vstoupit do voleb ty pětikolce, když vidím to, co se teď děje na Slovensku, tak to jsou opravdu patové situace. Oni prostě dělají všechno pro to, aby si udrželi ti jejich lidé, kteří si říkají demokrati, ale nejsou to demokrati, to je jasný, to víme všichni. To jsou ľudia, kteří ukradli slovo demokracia. Ano, ano. Dokonca u nás na Slovensku si títo ľudia založili stranu, která se volá demokrati. Aha. Do tej strany naťahali tých najhorších z najhorších. Uh-huh. A mysleli si, že urobia nejaký volebný zázrak. Uh-huh. A volebný zázrak sa nekoná a tá strana má preferencie 2%. Uh-huh.
No, ale teraz obrazne, keď si predstavíš, že stranu demokrati s týmto krásnym názvom volia, chcú voliť 2% ľudí Slovenska, tak niekde je chyba. Že tí ľudia už to vidia, tí ľudia už im neveria. Lebo oháňať sa dokola a dokola slovom demokracia, ale poza bučky robiť na ľudí pomaly fašistické opatrenia, brať im práva, brať im osobné práva, brať im všetko, ale tváriť sa, že my sme demokrati, tak tí ľudia už tomu neveria. 2%. Strana s názvom demokrati má na Slovensku preferencie 2%. Martine, všimni si, že ti, co se prohlašují za demokraty, tak oni, když hovoří o demokracii, tak používají vždycky přívlastku naše demokracie. Musíme chránit naší demokracii. V momentě, kdy někdo dává demokracii přívlastek, jakýkoliv, tak už to... To jsou moje slova. Ano. To jsou moje slova, lebo demokracia je len jedna. To je demokracia. Ano. Ale keď už k tomu dáš liberálna demokracia, čo to je, aká? Sociálna demokracia, aká? Naša demokracia, aká? Veď presne každé jedno prídavné meno krúti tú demokraciu. On ju ohýba. Áno. To prídavné meno ohýba slovo demokracia. To je môj názor. Martine, ja sa vrátim zpátky k tým eurovolbám, pretože ja je opravdu považuji za... tím, že prostě na té národní úrovni nebo národních úrovních je to fakt složitý a je to takový, jak to tu popisujem. Jak se teda, když na Slovensku ta Ficova strana Smer, řekněme, má teďkon takovou sílu v těch preferencích minimálně, jak oni se staví k těm evropským otázkám a k otázkám Evropské unie, ať už se jedná o tu šílenost klimatickou, ať už se jedná o migraci, ať už se jedná právě o tyhle ty všechny věci navázané mimochodem na ideologie, díky kterým lidé přicházejí o peníze, státy přicházejí o peníze a díky kterým vlastně oni i lidem stále omezují a utahují jejich svobody a práva. Jaký postoj k tomu má ta Ficova strana a Fico jako osobnost? Nie je to úplně otázka na mě, lebo nie som Fico, ani nie som v nějakém představenstve, predsedníctve strany. Já můžem len popísať, čo pozorujem. Tak, pozorujem tak. To, že strana Smer bola predtým strana Smer a počas volebného obdobia sa z nej odtrhlo jedno krídlo a také skôr liberálno-biznis krídlo sa to volá a vytvorili si stranu Hlas. A teraz je veľká dilema. Aha. Je Smer ten istý Smer, alebo ten Smer, čo bol, sa zbavil toho liberálneho krídla a už ten Smer je trochu iný. Toto fakt nevieme. To je proste... Nie som ani Nostradamus, ani nejaký jasnovidec. Ale Smer momentálne, aktuálny Smer, dosť hrá na národné témy. Hej. Otvára tému migrácie. Ale téma migrácie je Smeru blízka, lebo v podstate Slovenská republika za vlády Smeru ako jediná odmietla migračné kvóty. V rámci celej Európy, pozor, v rámci všetkých štátov Európskej únie, jedine Slovensko, teda pokiaľ sa nemýlim, môžem sa mýliť, ale jedine Slovensko sa postavilo proti migračným kvótam a to bolo za vlády Smeru, keď bol šéfom Fico. Aha. Čiže v tomto smere určite sa na to pozerám pozitívne. Ale zase Smer má v Europarlamente poslancov, ktorí veľmi divne hlasujú. Jo, stejne ako Babišovo, áno. Čiže mne to príde, ako keby doma hral takú hru na nás, že fajn, som národný, som protimigračný, som Fico, som frajer,
ale v tom Bruseli hrá trošku inú politiku. Takže toto len čas ukáže, hej, toto je situácia. Ja som naozaj veľmi skeptický, možno to aj cítiť z tých mojich vyjadrení, ale ja týmto voľbám nejak extra neverím. Ak vôbec budú, záleží, ako dopadnú, či to niekto poskladá a kto to poskladá. Hej. Čiže to je toľko krokov k záveru, že naozaj to si ani ja vôbec nedovolím povedať, aký bude výsledok. Vôbec. Úplne. Ja som to tu říkal už včera, ona stejne podobná patová situácia je i na tom Nemecku, pretože všechny politické strany práve řekli, že nepůjdou do koalice s AfD. AfD je druhou nejsilnější stranou v Německu, což znamená, že oni by museli mít opravdu naprosto nadpoloviční většinu, tak jako má třeba Orbán v Maďarsku, aby mohli vládnout. Každopádně tam nejvíc bude záležet na rozhodnutí CDU-CSU, která se profiluje jako taky konzervativní strana, ale samozřejmě víme, kam ji Merklová dotáhla, že ji dovedla do té totálně liberální strany, s tím, že CDU-CSU jenom příklad, jo, teďkon hlásají, že pokud by vyhráli další volby, tak, že by v dalším tom volebním období zrušili ten zákon o vytápění, ale oni ho nezruší, protože budou podle toho, co teďkon říkají, tak stejně budou muset jít do koalice s nějakou ze stávajících, pravděpodobně ze stávajících vládních stran a ty jim určitě nedovolí tenhle zákon zrušit. Jo? Takže to je pořád taková patová situace. Môžem ti do toho vstúpiť? Môžeš. Kam sme sa dostali? Kam sme sa dostali? Vyspelá, bohatá Európa. A idú nám šiahať na kúrenie, na topenie. To už. Ja som bol v tom, že ako pokračujeme vpred, ideme dopredu, technológie, všetko moderné, fantastické, perfektné. A my cúvame. Za chvíľku, veď už u vás tam tá nejaká chcela tie svetre pliesť. Adamová Pekarová. Pekarová. U nás Šudík, to je taký z Olano, poslanec, tento isté, že on chodí do kancelárie, dáva si hrubé svetre, v lete nepúšťa klimatizáciu, čiže my kvalita života by nám mala stúpať, ale kvalita života, za chvíľku tu budeme v 15 stupňoch, veď to nie je sranda toto, aby Nemeckom veľkým bohatým industriálnym hýbal zákon o topení, tak mne to príde ako komédia. Tak je to nástroj k deindustrializaci a hospodářské likvidaci Německa. A Němci si to na rozdíl od většiny lidí v České republice a na Slovensku, bohužel to tak musím říct, uvědomují. Už si to uvědomují. U nás pravděpodobně si většina lidí stále myslí, že nějak bylo, nějak bude. No ono nebude. Ono nebude potom ve finále, kromě té totality, nařízení a totální kontroly už vůbec nic. Martine? Prosím tě, vysvětli mi, že prečo toto, co si teraz povedal, ľudia nepočúvají. Já normálně vnímám, že tým ľuďom to hovoríme, ale tí ľudia to nepočúvajú. Tak lidi, ktorí nás poslouchají, tak oni to určite vědí, protože nás poslouchají pravidelne. Jo? Oni to vědí. Ja by som veľmi chcel poprosiť tých poslucháčov, ktorí si to uvedú, ktorí nás počúvajú, ktorí to fakt cítia a vedia, nech to šíria ďalej. Lebo pokiaľ si ľudia zvyknú iba na uťahovanie opaskov. Ja už ich volám uťahovači. Hej. Zase si utiahnem, nevadí. O mesiac zase si utiahnem, nevadí. Zase mi zvýšili ceny potravy, nevadí. Od januára idú hore ceny elektriky, nevadí. Proste to sú uťahovači. Ja si to neviem predstaviť. V Grécku zdvihnú cenu nafty o 2 centy a ľudia sú v uliciach. U nás v
Čechách a na Slovensku. Dneska som bol tankovať liter 1,75 a nič. Hmm. Ľudia sú s tým v pohode. Ide, natankuje, zaplatí. Hmm. Tak ja som byl v Berlíne minulý týden a môžu ti říct, že tam liter benzínu 2 eura, jo, 50 korun skoro. Takže ty ceny poletějí nahoru. Moje poslední otázka pro tuhletu hodinu, jestli o tom teda máš nějaký poznatky, protože opět u nás ani u vás se o tom mediálně nemluví a nepíše, ale v Německu velmi, což teda chvála Bohu za to. Teďkon v podstatě má končit ta, nebo teď se diskutuje o té výjimce dodávek ropy přes ropovod Družba. Ten vede samozřejmě jak na Slovensko, tak do České republiky. A u nás teda to má fungovat tak, že máme odebírat ropu přes ten ropovod, který vede přes Itálii s názvem TAL. Nicméně, jak je to na Slovensku a jak se Slovensko, i když tam máte takovýto prapodivný bezvládí, tak přeci jenom v těch otázkách těch energetických dodávek jste byli takový trošku zdrženlivější v těch zákazech než politici tady v České republice. Jak to vypadá se Slovenskem? Ještě my jsme celkom naviazali, si myslím, že na Maďarsko, lebo vlastně ten ropovod ide aj cez Maďarsko. Ano. A Slovnaft je vlastně MOL, maďarský, naša rafinéria. A keďže tí Maďari majú také, by som povedal, lepšie vzťahy na Rusko, tak sa mi zdá, že tamto stále nejak drží sa. Hej. Dosiahli výnimky. Je to podľa mňa otázne. Je to otázne. Myslím si, že sme na nejaký dátum dostali tiež akože výnimku z toho európskeho priestoru. Áno, áno. Ale priznám sa, že teraz nejak aktuálne som to nepozeral, takže aby som nepovedal nejakú dezinformáciu. Zatiaľ máme. Dobře. Ono je to tak, že dnes máš, zajtra nemusíš, hej? Mm. Protože já se ptám právě z toho důvodu, že začínají brutálně lézt nahoru ty ceny pohonných hmot, a to všude, a je pro mě je to předzvěst toho, co se vlastně dělo i minulej rok, že tam dojde opět k nějakému zemětřesení právě v souvislosti s tím absolutním přerušením těch dodávek potrubím. A já jenom na závěr ještě jednu věc chci tady říct, která taky prolítla posledními dny německým mainstreamem. Tak pokud si někdo myslel, že Německo přestalo odebírat ruský plyn, tak Německo ruský plyn nepřestalo odebírat. Naopak ho berou v rekordním množství. Psal o tom, jak říkám, německý mainstream. A zejména ale pozor, naprosto rekordní množství LNG kapalného plynu přijelo nebo připlulo z Ruska právě do Německa. Ale oni to dělají rafinovaně, oni to nevozí přímo z toho Ruska, ale ten ruský plyn vozí z Indie. Takže místo rychlých a řekněme oproti těm lodním dodávok potrubím platíme drahé, a oni Němci, a ještě ako to má dopad samozřejmě na ekologii, hej, ty tankery, to nie je sranda, čo to produkuje. No všetko robíme nohami nahor,
Hej. Ano. Všetko opačne. Všetko sa tvárime. Vyjde ruský plyn, dajú na ňo nálepku indický, príde do Nemecka a tvária sa, že všetko je v poriadku. Tak. Tak, vážení a milí posluchači, Martine, máme tady 9. hodinu, takže si dáme teď 15 minut přestávky. Martine, já tě jenom poprosím, klidně si stlum přístroj se Skypem, ale neodpojuj se mi. A už tady od vás mám SMSky, takže za čtvrt hodiny se budu těšit i na vaše telefonické dotazy a Martin určitě taky. Takže za 15 minut naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při dnešním vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Zdravím opět i Martina. Martine, ahoj. Pěkný večer se praje. Tak a já jenom zopakuju telefonní číslo do studia 608 065 958. Teď můžete, nebo od nyní můžete na studiový telefon volat i vy, naši posluchači. Samozřejmě posílejte dál vaše SMS-kové dotazy, už nám některé přišly, my se k něm dostaneme, ale než se k něm dostaneme, tak Martine, jenom pro dokreslení, ten německý zákon o vytápění, a ty jsi správně řekl, že nám diktují, jak a čím máme topit, proti čemuž se třeba ta německá AfD velice silně ohrazuje, tak si představ, že ten, vlastně co ušetří za 6 let na CO2, tak to množství CO2, stejné množství teda, tak Číňani vypustí do ovzduší za 32 hodin. Takže to jenom k té jejich klimatické neutralitě. Nechcem vědět, kolko vypustí tohto CO2 do ovzduší a ten tanker, čo vezie ruský plyn cez LNG do Německa. To je taky otázka, protože on ten LNG plyn se dovážel většinou teda loděma, který sami byly poháněný na ten LNG plyn, ale protože těch lodí bylo po uvalení těch sankcí nedostatek, tak se na to používají i ty lodě, co jezdí na ten mazut nebo na jaký věci. Takže tam samozřejmě je to jasný. Tak. A co by povedala Greta Thunberg, keď si nějaká sopka prdne? Hele, to Martine... Trošku chcem, vážený posluchači, len odlehčit tému, hej, čiže... Jasně. Hele, a máme tady první telefon, tak já ho přijmu, doufám, že nám to bude fungovat. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló, slyšíme se? Jste mě ještě, pane Staňku. Tak, dobrý večer, zdravíme vás. Já bych pro toho pana Martina jenom ráda řekla, že volám z Německa, aby věděl. Mhm. Děkujem, já bych ano, vám ráda vyprávěla německou pohádku, tak já jsem ušetřila 60% energie za topení a za teplou vodu a nedoplatek je 600 euro. Mm-hmm. A moji sousedi platí 1700 euro nedoplatek. To je zajímavý, protože mě v Berlíně teďkon na byt vraceli za plyn 2000 euro. No, tak to je teda zajímavý. Ale tak zase... Nevím, jak... Já nevím, jaký jste tam měla zálohy, ale... Ale paní ušetrila 60%, ušetrila. Haló? A na no, to jej dali... Tady nejde o to, jak jste měla zálohy. Zálohy byly podle toho, kolik jsem před minulý rok spotřebovala. Rozumíte tomu? To je jedno, jaký byly ty zálohy, ale... Já jsem 60% ušetřila. A přesto měla obrovský nedoplatek. A moji sousedi 1700 euro. No tak to je jedno, celý barák to tak nějak má, takže já bych jenom na toho vašeho váženého hosta, pana Zdeňka, řekla, mě by hrozně zajímalo, vy jste říkal, že to máme říkat dál, co tam říkáte, ale to nemá nikdo šanci. Já, když s někým mluvím z Čech, tak mi řekne,
ty seš tak negativní, já se s tebou nebudu o tom bavit a to není možné a až to bude, tak to bude. Hmm. Já si myslím, že až vám začnou v Čechách vypínat, že to je jedno, kolik budete mít nedoplatku, ale až vám budou vypínat topení a budete tam mít teprve 17 stupňů, tak teprve pak se lidi možná prohlídnou. Hmm. Ty peníze, že je a mě tak nepálí, jako spíš, že budou sedět doma v zimě. Hmm. Ale něco pozitivního, co teda nechápu, tak Sachsen má AFD 39%. Ano. Momentálně. CDU má nějakých 29, takže by mě zajímalo, i kdyby byl pad, když CDU nepůjde z AFD, tak přesto AFD to nepůjde. Hmm. Hmm. Mimo jiný v Rakousku má ta podobná strana už 32%. Ta, mm-hmm. Jako AFD, SPD. SPO. Genau, přesně. Ale já si myslím, že já prostě nechápu to, že ty lidi v Čechách neprohlídnou. Ale myslím si, že ta paní Weigl teda, ta to řekne tak, jak to je, že prostě se spojí s Ruskem a že všechno prostě dá zpátky tyhle ty, že opravěj rouru do Ruska a že budeme brát zase ruský plyn. A to u vás, to SPD, mně přijde, že mají strach ukázat svůj obličej, že jako ať prostě když nehlasujou, jako zdržej se hlasování, to je pro mě takový, já si říkám, když vyhrajou, tak když pak na ně někdo dupne, tak taky budou říkat, no jo, my nevíme. Víte, jak to myslím? Vím, ale já vám na to odpovím, až ukončíme telefon. Jo, vím, přesně. No, takže jinak držím slova. Jo, a ještě vám chci říct jednu věc, to nevím, jestli to víte, že jsem viděla pana Vondráčka. Ano. Ano, a viděla jsem pana Babiše na dvou pořadech různých. Hmm. A už to tam byly takový balónky, že vlastně je špatné jenom Fiala. Mm-hmm. Ale že by se vlastně jakoby dali dohromady, jak se jmenuje zase ta strana, ODS. Že by se dali z ODS. A jestli to, co už jsem na hodně vysíláních slyšela a co mezi lidma je, že by Fiala měl odstoupit, tak si myslím, že je moc brzo, že by to teda dopadlo tímhle způsobem a to není žádný řešení pro mě. Takže nevím, jestli se vám dala nějaký podněty, ale ještě by mě zajímala jedna věc, co jsem se dozvěděla, že v tom moři, Černém moři, se to nějak stahuje a docela mám strach, protože Putin se setkal s tím Kamkům, jak se jmenuje. Jo. Takže mě to taky připadá takový, když si dám ty puzzle dohromady, docela nebezpečný. Takže asi jsem toho napovídala moc, tak si něco vyberte. Určitě. Hezký večer vašemu hostovi a budu poslouchat. Naschledanou. Děkujeme moc, mějte se pěkně, naslyšenou. Tak, Kim Jong-un. Kim Jong-un. Ano. Tak. No, vieš čo, ja by som len tak akože okomentoval tento celkom zaujímavý telefonát. Určite. Češka žijúca v Nemecku musí otvárať oči Čechom. Uh-huh. Ona žije v Nemecku. Nemecko, ona je top krajina, líder Európy, Európskej únie. A ona, žena, musí otvárať oči ľuďom v Čechách. Uh-huh. Naozaj, musíme sa v tom vykúpať. Musíme sa vykúpať v tom, že nám bude doma zima, že bude star liter nafty 5 eur, že budú progresívci nám tu robiť na schvály. Ja si myslím, že my sme tak múdri ľudia v Čechách a na Slovensku, že my vieme otvoriť tie oči a začať konať. Máš pravdu. Paní posluchačka taky zmínila to, proč Alice Weidel, tedy předsedkyně německé AFD, natvrdo říká, že znova nastartuje dodávky surovin, přímé dodávky surovin z Ruska a podobně.
a proč u nás se tomu politické strany, ty opoziční, teda některý zdráhají. Ono je to daný tím, že postoj lidí v České republice vůči tomu Rusku díky těm, řekněme, mediálním propagandě, tak ano, té propagandě, tak je mnohem negativní. Ano, je mnohem negativnější a rezonuje mnohem víc a drastičtěji s tou společností než v tom Německu. Němce totiž to, a já to znova ale zopakuju. Pojďme, prosím tě, pojďme úplně z nadhledu. Ano. Nadhledu. Celá německá obrovská ekonomika prosperujúca bola založená, bola prosperujúca preto, lebo bola založená na stabilných dodávkach energetických surovín z Ruska a na odbytištiach v Číne. Áno. A teraz si predstav, že tieto dve tepny preseknú. Čiže ty máš najsilnejšiu ekonomiku Európy vďaka ruským stabilným surovinám a odbytištiam v Číne. A teraz, keď to presekneš, čo sa stane? Logicky, veď to na to stačí úplne jednoduchý pohľad. Stačí, to začne rúcať. No jasne. Ja som čítal štatistiku, že v Nemecku sa znížil dopyt o zemný plyn, akýkoľvek, teraz či LNG, ruský, nemecký, aký chcete, o 20%. Áno, je to tak. Dopyt po zemnom plyne sa znížil o 20%. Ale čo to znamená v preklade? Že tie fabriky znižujú výrobu, znižujú spotrebu zemného plynu, krachujú, idú do mínusu, znižujú stavy, veď tá ekonomika ide dole vodou. Oni se hlavně, ty firmy, stěhují z Německa pryč, což je největší problém. A nejvíc jdou do Spojených států amerických. Protože proč? No protože v USA jsou ty energie levné. Takže jinak největším odbytištěm nebo největší export Německa byl do USA. Čína taky, ale největší, teda aspoň podle toho, co píšou Hospodářské noviny německé, tak měl být právě do USA. Tady je zajímavá ještě jedna věc, Martine. A to ta, že co teď provedla Bidenova administrativa, oni stahují výrobu z Číny zpátky na americkou půdu, což samozřejmě Evropská unie nedělá. Takže to jenom pro dokreslení ty situace. Len víš, já trošku se zajímám o tu geopolitiku a ta je teda tak rozhácená. Ano. To je, geopolitika ztratila zákonitosti. Něco to ukazuje, hej? BRICS. To je ďalšia téma, o ktorej by sme sa tu vedeli baviť ako veľmi dlho, ale percentuálne BRICS narastá. Áno, teďkom prijali 6 nových členov. Vidíme všetci, čo sa deje v Afrike. Tá africká jara, alebo ako by sme to nazvali, tam Niger, Burkina Faso. Proste tá geopolitika sa teraz obrovsky hýbe. Áno. A snáď my, Čechy a Slovensko, nebudeme na tej zlej strane. To je len taká moja čistě filozofická otázka. No, doufejme. Martine, máme další telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, hezký dobrý večer, Pepa ze severu. Ahoj, Zendo. Ahoj, Pepo, zdravíme tě. Zdravíčko. Zdravím braťa u nás a brata u vás. Taky Martin zdraví. A já jenom chtěl jsem na paní posluchačku, co volala před chvílí z toho Německa. Je to, tam v jedné části jsem s ní souhlasil, že opravdu je to marné. Ty lidé opravdu potřebují, jak říkal pan Ševčík, až jim zasnou, tak se jim rozsvítí. Jo. A když to výzdem do těch lidí, to ládujem celkově. A opravdu, jak říkala paní, oni o tom vědí, ty lidé, ale mají to na salámu. Jakože až se zasne, tak se zasne. No. A tohle to mě úplně deprimuje, protože
já radši umřu na bojišti, než na popravišti. Takže tím nebudu zdržovat a přeju hezkou dobrou noc, chlapi, a prostě musíme bojovat, no. Stejně tady prostě, já nejsem emigrant, nikdy nebudu emigrovat. Zde jsem se narodil, zde umřu. Tečka. Jo, takže budu bojovat až do konce, kluci. Až taky. Do konce. A přeju dobrou noc a taky. Se. Určitě. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj a děkujeme. Tak, to byl... No, velmi rád by som reagoval na tohto hosta. Áno, áno, Pepa ze severu. Úplne sa mi páči, to je presne náš človek, to je naša krv, úplne, že ako posielam bratský pozdrav zo Slovenska. Mojou túžbou je, aby jeho software malo čo najviac Čechov a Slovákov. Áno, to ja je i môj prať. To je proste srdciar, to je srdciar a tak to má byť a ako povedal Milan Rastislav Štefánik, slobodu za vás nikto nevybojuje. Přesně tak. Tu si musíme vybojovat sami. Tak, Martine, já teďkon vezmu nějaký SMSky, co nám přišly. Píše naše paní posluchačka Silvie z Ústí. Dobrý večer, pánové. A to je otázka, prosím tě, na tebe. Dnes jsem viděla na televizi Slovan pochodovat vojáky. Mohl byste nám, pane Benko, říct, jestli o tom něco víte? Děkuji, Silvie Ústí. A ještě k tomu dodává, vojáci pochodovali v hlavním městě. No, můžem to úplně popísat, lebo viděl jsem asi dvě alebo tři videa na Facebooku. Tí vojaci, bolo ich podľa môjho odhadu možno 200, odhad, hej, možno 300, pochodovali, alebo respektíve presúvali sa, nebol to taký klasický pochod, ako keď idú v šíkoch na nejakej vojenskej prehliadke, presúvali sa z nábrežia Dunaja, čo je úplne v centre, presne tam, vlastne, kde sú tie cyklopruhy, o ktorých som dnes hovoril, sa presúvali smerom k americkej ambasáde. Aha. No a samozrejme, hneď som si prečítal aj komentáre pod tým videom a nikto k tomu nedal žiadne oficiálne vyjadrenie, sú tam len akési dohady a v tých komentároch bolo, čo sa deje, či idú chrániť americkú ambasádu, či majú nejakú informáciu o tom, že sa bude niečo diať, je to predvečer volieb. Je to veľký otáznik, dokonca tam prebehla výzva od bývalého poslanca Marčeka, prebehla výzva, aby sa niekto kompetentný k tomu vyjadril. Že ľudia sú zvedaví, ľudia chcú odpovede a aby sa k tomu, ja neviem, minister obrany alebo nejaký policajný prezident, aby sa k tomu niekto vyjadril. To je všetko, čo viem a tie odpovede zatiaľ ešte buď nie sú, alebo sa ku mne nedostali. Dobře, tak to je zajímavá zpráva, protože já jsem na to teda nenarazil, ale jako 200 vojáků už je docela dost. Prosím tě, a jenom pro doplnění, to byli přímo vojáci slovenské armády? Bylo to ne, to byli v nějakých ukrajinských takých, ani ne uniformách, ale skôr by som to nazval rovnošata. Aha. Ale nebyla to armáda Slovenskej republiky, dokonce sa mi zdá, že nemali ani nějaké výložky, ale evidentne to bola nejaká vojenská alebo polovojenská skupina. Smerovali od nábrežia smerom k americkej ambasáde. Takže hovorím, ja len reprodukujem, čo som videl na tom videu mojimi očami a čo som si vlastne akoby zapamätal k tým komentárom. Takže ešte možno, že tá informácia nejak rozšíri a takisto možno, že to vymažu. Hej, viete, ako Facebook maže. A pokiaľ je to nepohodlné týmto našim vládnym, neviem, ako ich ani nazvať, tak jasne. To možno, že zadusia. Dobře, Martine, díky moc za odpověď. Já bych se ještě vrátil krátce k telefonátu paní Mileny, co volala z Německa, protože ona tam mluvila o těch nedoplatcích za ty energie. Je teda pravda, že já jsem ty doplatky
dostal zpátky hlavně z toho důvodu, že v podstatě já jsem ten plyn skoro vůbec nepoužíval, jo. Takže to, abych jsem byl zase, to, aby jsem byl zase férový. Ale tady... Já se tě jinak opýtám, aby to bylo zrozumitelnější. Představ si situaci, že by ta paní z Německa těch 60% neušetrila, že by prostě kurila, topila tak isto jako minulou zimu. Hmm. No tak... Koľko by jej prišiel nedoplatok? Keď jej teraz prišiel, neviem, keď si pamätám 600 euro, tak by jej prišiel koľko? 3600? No, tak... No, přes ty 3000 určite. To môže byť likvidačné. Hmm. To môže byť likvidačné, rozumieš? Ale to sa bavíme o, ja neviem, milión domácnostiach. Toto, sú, toto sú proste veci, ktoré tí, čo už nás počúvajú a čo vidia, že sa na nás válí nejaká zloba, tak poďme proti tomu niečo robiť. Nemôžeme sedieť pasívne a čakať, že teraz zrazu 1. ledna nám prídu všetkým účty 3000 euro za plyn. To už bude neskoro, lebo to už tie účty budú, rozumiete? Áno. Je to presne tak. Nemci to teda silne pociťujú. Zase, to je prostě opět další důvod k tomu, že to AFD tam stoupá, ale ono to má souvislost ještě s jednou důležitou věcí. Jakmile stoupají ty ceny těch energií, tak se to odráží no na úplně všechny na všem. Prostor. Ano. No tak to rozeber, Martine. Nákupný košík se zmenšuje a zmenšuje. Veď to, čo si kúpil za 20 euro, 500 korún pred 3 rokmi, tak dnes kúpiš z toho polovicu. Mm-hmm. Je to... 20 euro na Slovensku, choďte do potravín, nič. To je to, to 50 začína. Nákup taký nejaký, akože jednoduchšieho razenia 50 euro. Veď to už tie ceny idú tak astronomicky, že a každý mesiac, každý týždeň. Proste oni to plíživo zvyšujú a skúšajú asi, že kde je tá nejaká hranica. Mm-hmm. No, tak tá hranice dojde a ja ti řeknu kdy, protože jsem na to četl velice zajímavý, opět teda německý článek. Hranice dojde v momentě, kdy těm relativně bohatým rodičům, řeknu to velice jednoduše, relativně bohatým rodičům těch mladých dospívajících v Německu dojdou peníze a nebudou mít prostředky na to dotovat ty mladý. V tom momentě ti mladí se proberou z té, řekněme, ideologický agónie a budou zase, protože mladý člověk, že jo, má v sobě furt... Budu revoluční, budu tak, taky, jako ale, to je... Ano, na druhé straně. Budu se stávat na odpor. Tak. Už prostě, už jim to nebude po srsti. Tak, protože teď se chodějí lepit tady na ty silnice a různý klimatický nesmysly, protesty a tak dále, protože oni... mají peníze většinou od svých rodičů. Oni se nemusí o nic starat. Jo? A prostě žijou si tak říkajíc v blahobytu. Až to skončí, tak potom ta změna přijde velice rychle. A už je... nebudu chodit na ty silnice se lepit a jo? Už potom snad pochopia, že odkiaľ fúka zlá energia. Tak, je to přesně tak. Martine, máme tady další SMSku. Dobrý večer všem, díky za pořad. Prosím, už se přestaňme divit, protože toto je dlouho připravované. Byť pro každou zemi jinak. A píše nám to pan posluchač Pavel. Tak, jestli tady na tu správu... Já bych spravu... zareagoval, já se jakože vůbec nedivím, hej, vůbec, to jako já jsem, já to sledujem a
toto sú procesy, ktoré skutočne boli dlhodobo pripravované a je veľmi ťažké tomu sa brániť, lebo keď je niečo pripravené, aj to sofistikované a je to proste dokonca upečené na mieru jednotlivému štátu a robia to plíživo, tak vlastne my nemáme ani ako sa brániť. Je veľmi ťažko predvídať nejaké, ja by som to nazval až dokonca, že spravodajské nejaké postupy. Hej, to vôbec nie je jednoduché sa brániť tomuto, hej, že oni to robia veľmi sofistikovane. Veľmi sofistikovane. A my bežní ľudia sa venujeme svojej práci, aj svojmu štúdiu, svojmu podnikaniu. My nemáme čas teraz sledovať, odkiaľ tu na nejaký zákerák nám ide ubližovať. Hej? Takže to je len moja otázka na to, že to my sa nedivíme. A ja len by som chcel podotknúť, že ja som stále pozitívne naladený a chcem ísť vpred. Ja chcem ísť k lepšiemu, k modernejšiemu, k novšiemu, k múdrejšiemu. Ale pocit mám ten, že vlastne cúvame. Mm-hmm. Tak to není jenom tvůj pocit. On to v podstatě není ani pocit jako takovej. Ona je to skutečnost. Protože tady je jasně daný fakt, nevím, jak jsou na tom, jak je na tom Slovensko, ale největší export z České republiky jde do Německa. A tím, že Německo hospodářsky kolabuje, tak samozřejmě se to odrazí automaticky i na tom našem exportu. Pokud si někdo myslí, nebo naše Fialova vláda, pokud si myslí, že ten, řekněme, ten export, který teda se snižuje, nebo jo, prostě tam ty škody jsou, že to nějakým způsobem vyřeší tím zbrojním průmyslem, tak to může být jenom tak jako chvilková záchrana. Ale co potom? Co potom? Takže to je jedna teda věc, kterou k tomu chci říct. No a samozřejmě, že tohleto je připravovaný. Tohle je připravovaný už od 90. let minimálně, kdy my jsme měli šanci o tom získat nějaký povědomí. A ono stačí se podívat na ty agendy, které v podstatě napovídají nebo určují ten směr. Jo. Jsi měl agendu 21, ta se jim moc nevyvedla, protože proto nebyla většinová politická schoda, tak přišli s agendou 2030 a všechno, co se tady dneska děje, ať je to klimatické šílenství, ta takzvaná pandemie, ať je to gender, ať je to cokoliv, tak všechno je v návaznosti na tenhle pozor, na ta agenda udržitelného rozvoje je platný, vymahatelný mezinárodní zákon. To není jenom nějaká agenda, jakože si tady potřeseme rukou. Ne, oni se k tomu všichni zavázali a u nás v roce 2016 Sobotka, oni se k tomu všichni zavázali, že to budou plnit a proto jsme tam, kde jsme. A pokud někdo chce měnit systém, jakože já jsem naprosto přesvědčený o tom, že tady není cesta vyměnit politické strany, ale je potřeba změnit politický systém, no tak potom musí začít od kořenu a začít tady od těch kořenů. Já jsem teďkon mimochodem narazil na zajímavé zprávy, kde já o tom budu psát článek určitě, nebo to budu mít v rádiu jako zprávu, ale v některé zemi už už jsou žaloby na světový ekonomický fórum za to, že ovlivňuje negativně prostě politický prostředí. A tohleto jsou první kroky, které jsou naprosto správný a jsou jediný správný, protože
pokud chceme zabránit té destrukci, tak skutečně musíme jít k těm strůjcům tohodle z toho zla, který tady prostě je pácháno. Protože my můžeme vyměnit Fialu, můžeme tam dosadit Babiše, ale pokud Babiš bude ovlivňovaný... Ryba smrdí od hlavy. Ano, ano, přesně jak to říkáš. Takže já myslím, že to není potřeba dál rozebírat. Martine, já vezmu další telefon. Jasné, jasné. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady posluchačka Věra ze severních Čech. Zdravím. Vás velice zdraví, pane tak... Chytro a vaše hosta samozřejmě. Chci taky vás zdravit. Zdravíme. Já jsem teda trošku teda neslyšela úplně, protože jsem neposlouchala tu první hodinu, ale právě jsem, jak teď mluvíte o tom systému a tak, chtěla jsem vlastně položit otázku, kterou spíš pokládá i pan profesor Staněk, jestli to ještě vlastně lze změnit, jak si, jak bych řekla, korektníma systémovými kroky přes volby nebo přes nějakou výměnu, nebo už vlastně vůbec ani tak to ne, a pak by to teda skutečně jako šlo snad změnit nějakou revoluční cestou, nebo protože vlastně ono není vyjasněno, nebo my se o tom velmi často se tady vlastně na Svobodném rádiu o tom bavíváte, že jo, o tom jakým, jaksi velkým průšvihu jsme celospolečenským, ekonomickým a ve všem, že jo, politickým. Mm-hmm. Ale je teda opravdu ještě jako naděje, že třeba tady v České republice jako se může po volbách teda jak si něco změnit, že by teda přeci jenom mělo SPD potenciál, nebo vlastně je to taky taková trošku chiméra. Já vám, jestli mi rozumíte. Jasně. Já vám na to rád odpovím, určitě vám na to odpoví i rád Martin, náš host, jenom jestli byste měla, paní Věro, ještě další otázku, protože my budeme odpovídat až po telefonním hovoru. No, já jsem chtěla tuhle polemiku vlastně mě vníst jaksi do diskuze v podstatě, no, jinak nevím, no. Já už asi nemám otázku, ještě jenom, jako co pak ještě taky jako s mladou generací, vy jste o ní taky mluvili, kdy se teda, jako, že až nebudou mít ty peníze a tak. Uh-huh. No, já nevím, jestli to opravdu úplně změní jejich, vy jste říkal, ten software, jako ten přemýšlí, ten, protože já jsem třeba v Lázní, teda mluvila s jednou, já nevím, bylo jí 23, pak tam měla ze Slovenky, vidíte, jedna Češka, co měla na návštěvě Slovenku, 20 letou, ale ta 23 letá, ta byla teda hustě jako, no já jsem jako tak tvrdý rozhovor v podstatě o tom, kdy ona úplně zastávala všechny ty genderový a já nevím všechny tohle, ale fakt fest, jako až mě bylo vlastně, já jsem o tam ani odcházela, jenom mi je 50, já jsem si přesně říkala, ty jo, oni prostě, jakmile nejsou nás, jako kdo je vůbec může nějak změnit, když nejsou naučený ani trošku naslouchat, nebo přemýšlet, jestli to, co si myslím. Uh-huh. Prostě neumí vlastně pracovat se svým vlastním myšlením, bych řekla de facto. Uh-huh. Se svým vlastním přesvědčením neumí pracovat. Nejsou vlastně vůbec jako tvární. Prostě uh-huh. Jestli tahle ta jejich vlastnost je jakoby nebude handicapovat vlastně celý život. Uh-huh. Já nevím, já se jenom jako ptám. Já se jenom ptám, protože nevím, já jsem třeba invalidní, handicapovaná vrozenou chorobou a jsem handicapovaná celoživotně, prostě to mi nikdo jako, jestli oni prostě tohleto mentální handicapování, jestli jako je tam potenciál, že protože ona přesně studovala nějakou tu fakultu genderovou, no to dostávala věci, to bylo, no přesně to, o čem pane Chytra vy mluvíte, tak to bylo úplně, to bylo katastrofa. Yeah. Ale takhle naživo jsem já vlastně takhle, že by mi to, jenže mě, když bylo třeba 20, tak bych si nedovolila někomu, komu je přes 50, aspoň bych jako se snažila, nevím, jako mít otevřený uši. Ano. Ale oni je nemají. Oni nemají oči otevřený, oni nemají uši otevřený, oni nemají srdce otevřený, oni nemají mysl otevřenou. Je to tak, jak to říkáte. Paní Věro, no nic,
Dobrý, já vám moc krát děkuju za vaše dotazy. My to s Martinem teďkon rozebereme, takže poslouchejte dál a děkuju vám za váš telefonát. Já vám také děkuji. Mějte hezký večer. Rádi. Taky, nashledanou. No, musím povedať, že dnes máme fantastických hostí, ktorí volajú. Áno. Normálne táto pani ako by mi myšlienky čítala. Normálne až som sa zlakol. No, vždy je generačný problém. Vždy. Proste to tak je, hej. My keď sme boli mladí a otec nám niečo zakázal, tak ten otec bol najhorší, lebo my sme to chceli robiť, hej. Uh-huh. Čiže tento generačný problém je aj teraz, to akože zase nemôžeme to tým mladým vôbec vyčítať, ale ja ako som pozitívny, ja tým mladým verím, ja ich stále im verím, aj napriek tomu, že sú teda takto masírované ich mozgy. Hej. To zase sa nečudujme, keď média, internet a celá táto moc má možnosť im vstúpiť do hlavy, no tak im vstúpi a vstúpi im presne podľa pravidel, ktoré chce. Áno. Takže je len na nás, je na rodičoch, na priateľoch, aby proste debatovali, aby tí mladí aj počúvali. Ja sa dennodenne takisto stretávam s tým, že proste ľudia nepočúvajú. Hej. A pokiaľ ťa niekto nepočúva, tak nedá sa mu to vysvetliť. To je proste veľmi jednoduché. Takže treba len to šíriť, treba presne v takýchto rádiách dávať dobré témy, aby to tých ľudí zaujalo a v tých témach tým ľuďom vysvetliť, aká je cesta. Hej, cesta je vždy, vždy je cesta. Hej, že určite nie som až natoľko skeptický, že teraz ten skostnatelý systém je už taký, že už ho nerozbijeme. No rozbijeme. Rozbijeme ho buď múdrosťou a šikovnosťou a proste postupne, alebo pokiaľ to už inak nepôjde, tak v histórii ľudstva bolo veľa revolúcií a možno táto revolúcia bude iba, by som povedal, taká akože mentálna. Nemusí sa hneď strieľať alebo vyhadzovať defenestračne z okna, ale môže byť tá revolúcia mentálneho charakteru. Hej, že ja by som sa vrátil k tým voľbám, ktoré sú úplne že základ, lebo koho si navolíte, ten vám velí, hej. Tak ja som teraz vlastne ukradol Leninovi toho jeho učiť sa. Áno. A aplikujem to na voľby odbornosť. Mm-hmm. Lebo teraz si predstavte ideálnu situáciu, že bude na kandidátke strany 150 ľudí, ktorí sa tam všelijaky natlačili, toxickí ľudia do nejakej tej strany a medzi nimi bude 10 odborníkov a platí dopyt ponuka. Keď všetci ľudia zakružkujú len tých 10 odborníkov. Hej, to vyslovene jednoduchá, úplne jednoduchá forma, ako odčleniť zrno od pliev. Áno. Tak tí 10 sa dostanú do toho parlamentu a tých zvyšných 140, čo sa tam toxicky natlačili, nikto ich nezakrúžkuje, lebo nebudú odborníci. Uh-huh. Hej, to je taká ako úplne najjednoduchšia, to ani nemusíme meniť volebný systém. Stačí krúžkovať odborníkov. Čiže predpokladá to, že sa na tie voľby ten občan pripraví. Že si naozaj zoberie tie kandidátky, pozrie si, kto je na tých kandidátkach, a zakružkuje tých, ktorí sú fakt odborníci. Veď keď tam je na tej kandidátke nejaký prednosta, primár, proste a mám víziu, že to je férový človek a pôjde robiť na ministerstvo zdravotníctva, tak ho zakružkujem. Mm-hmm. Ale keď tam bude na tej kandidátke nejaký rečník, ale plagiátor, alebo toxický človek, alebo čo má, čo za sebou ťahá nejakú škaredú históriu, no tak ho proste nezaškrtne. Hej? Čiže to je taký ako najjednoduchší a najefektívnejší spôsob, ako začať. Ja nehovorím, že to je koniec. Hej? Ja by som mal úplne iný systém volebný, celú štruktúru by som vedel
pripraviť a povedať a ľuďom by sa to skutočne veľmi páčilo, ale myslím si, že ešte nedozrel čas. Ešte tá ľudská mentalita ešte nie je k tomu pripravená, lebo to je akože taký dosť revolučný, zmenený ten volebný systém. Ale začal by som aspoň na tej, že odbornosť, odbornosť, odbornosť. Já si asi rozmyslím příště, Martine, jestli si tě vezmu do vysílání, protože já mám takovej problém s tebou, že ty v podstatě mluvíš ty myšlenky, které mám já úplně do detailu stejně, jo? Ne, to si dělal samozřejmě srandu. Tak jsme na rovnaké frekvenci. Tak, jsme na té samé frekvenci. Konec konců, ty máš naprostou pravdu, co se týče té revoluce. Vždyť Světový ekonomický fórum, OSN a další tyhle ty nadnárodní struktury, které jsou teda narvaný zejména lobbystama z různých prostě zájmových směrů, tak, a kteří potom ovládají ty politiky, tak oni se vůbec netají tím, a ona to řekla i bývalá kancléřka Angela Merklová těsně předtím, než skončila v úřadu kancléřky, že probíhá čtvrtá průmyslová revoluce. Je to naprosto oficiální v podstatě název a skutečně oni tu revoluci dělají, ale oni dělají revoluci proti lidem, proti tomu jejich životnímu standardu, proti jejich lidským právům, jejich osobním právům a tak dále. Všichni to víme. Takže ano, revoluce se skutečně dá provádět různými způsoby. Nemusí se jednat o krvavou nebo militantní revoluci. Tak, jak říkáš ty správně, jedná se o tu mentální revoluci. Konec konců ti mladí lidé, kteří propadli těm ideologiím a jsou agresivní v těch ulicích, tak ti taky jsou součástí revoluce, nebo aspoň oni to tak vnímají, oni to tak cítí. Takže to je jenom tak jako pro doplnění toho, co jsem k tomu chtěl říct já. No a co se týče těch mladých, tak paní Věra se ptala na to, jestli oni to budou mít jako, já to tak zaoblím, diagnózu do konce života. Já jsem velký optimista v tomto, protože mladí lidé se vyvíjejí, oni si vytvářejí ty názory, mění se. A já jsem přesvědčený o tom, že drtivá většina z těch mladých lidí, když z tohohle z toho vyroste, tak že v podstatě se smíří s tou realitou taková, jaká skutečně je, a že potom to jejich myšlení se otočí. Důležitý samozřejmě bude, aby nedopustili to, co dopustila generace dnešních třicátníků a čtyřicátníků, a to, aby ty svoje děti nechali takhle ideologicky zpracovat, protože i toto jsou toho následkem. Martine, my máme 2,5 minuty do konce, tak já ti nechám ještě poslední prostor. Tak já velmi pěkně děkujem za pozvání do rádia. Na dnešnú reláciu som sa veľmi tešil, musím povedať, že celý deň som úplne už čakal, kedy takto interaktívne sa porozprávame. Stále verím, že proste vyhráme, že všetko bude super a že nakoniec takí ľudia, ako nám dnes napríklad volali, ten pán bol perfektný, ten čo hovoril, že on sa narodil v Čechách, zomre v Čechách. Áno. Toho pozdravujem, to je proste bojovník, to je borec. Pepik aj ze táto severu. Aj táto pani, čo volala, akože veľmi pekne viazala vety. Mm-hmm. Povedať, že ona mala fantastický prejav, úplne, že super. Že som bol milo prekvapený, že malo to hlavu a petu a dávala presne otázky trefné tam, kam boli mierené. S tebou sa mi úplne perfektne pracuje a veľmi sa teším, keď sa možno ešte niekedy tu takto stretneme a
pozdravujem všetkých poslucháčov v Čechách na Slovensku a držím palce. Tak Martine, díky moc za to, že jsi přijal pozvání. Já jsem se taky na to dnešní vysílání těšil, protože my už jsme spolu jednou vysílali a bylo to fantastický. Já budu rád, když do budoucna opět přijmeš pozvání na nějaký další vysílání, protože teď opravdu vstupujeme do velice turbulentní doby, a to nejenom kvůli těm volbám, které jsou u vás na Slovensku, do Evropského parlamentu a tak dále. V Americe budou prezidentské volby. Takže bude témat určitě moc. Já děkuju i našim posluchačům, vážení a milí posluchači, děkuju, že jste s námi vydrželi a jenom vás chci pozvat na zítřejší vysílání, kde bych měl, pokud se to nezmění, vysílat opět s Jirkou Fronikem, takže to bude zajímavý. No a příští středu, tak jak jste zvyklí, tak opět u zpravodajského pořadu Geopolitan. Takže ještě jednou děkuji.